Já už jsem začala jako malá se různě producírovat doma a hrát si, takže rodiče záhy objevili, že by mě měli dát do nějakého kroužku, abych mohla dál rozvíjet tyto aktivity. Takže mě dali v Jihlavě do tanečního kroužku Hočpoč a tam jsem vlastně objevila tanec pohyb. Abych měla nějaký pořádný základ, tak jsem dostudovala obchodní akademii v Jihlavě a pak teprve šla dělat konkurs na Duncan Centrum v Praze. Po studiu jsem ten tanec nějak nechala být a myslela jsem si, že třeba už ani ho vůbec nepoužiju a už nebudu tanečnice. A pak jsem se dostala do Izraele. Strávila jsem rok na poušti s beduíny, s velbloudy. Tam jsem si tam pročistila hlavu. A pak jsem se dostala do Tel Avivu a viděla jsem tam představení izraelské choreografky Dganit Shemi, které mě zaujalo po těch dvou letech, co jsem vlastně tanec odložila, tak jsem ji oslovila. Tak jsme začali pracovat na choreografii a tahle choreografie hned vyhrála několik cen v Izraeli a také v Americe. A tím se otevřela úplně zase nová kapitola mého života. Postupně jsem tam začala dostávat i nabídky od různých dalších choreografů, ale ten taneční svět je dost těžký do něj proniknout a trvá to hodně let. Člověk má běžně třeba další dvě práce a k tomu tancuje ve dvou souborech. Nikdo na vás nečeká s otevřenou náručí, musíte se vlastně vypracovat sám. Jestli je něco hezké na taneční scéně v New Yorku, tak je to, že si tanečníci pomáhají. Líbí se mi gesta, takže se snažím dávat mechanismu pohybu gesta, která obsahují nějaký cit. Je to o vnitřním životě, je to o imaginaci, je to o tom, co člověk vytvoří z vlastní představivosti. My jsme měli to štěstí, že jsme vystupovali u Michala Barišníkova, vlastně nejznámějšího tanečníka na světě. Vystupovali jsme ve všech dobrých divadlech na Manhattanu i v Brooklynu. Připravujeme nové představení na pražské nové scéně pro Decadancers, což je soubor tanečníků z Národního divadla. Bude se skládat ze tří choreografií a jednu dělám právě já dohromady s Tomášem Rycheckým. Choreografie pro mě je spojení pohybu a myšlenky, anebo cítění.